Dobrý den, přátelé. Je pondělí 14. srpna, 226. den roku a svátek má Alan, kteréž to jméno významově překládané jako svorný, se pojí s kelčtinou, i když keltové svorností či schopností souladu právě neoplývaly. Ovšem původ a význam jména není zcela jednoznačný a slovem soulad se charakterizovat nedá, ač se jméno Alan jako soulad může překládat. Alan je mužským křesním jménem, který má i ženskou variantu v podobě jména Alena. Jméno může nabývat podob jako Alda, Ála, Alík a nebo zdrobněle Alánek. Může se zaměňovat se jménem Aleš, které je mu podobné. Alan nebo Alan s dvěma L jsou jména častěji než u nás užívaná v angličtině. Alana znají také Slováci, Poláci, Holandiané nebo Srbochorvati. Francouzská podoba jména je Alán, italská nebo španělská pak Aláno, maďarská podoba je Alán a latina pak jméno užívá jako Alánus. Jméno Alan má u nás údajně 1235 lidí a je tudíž na 389. místě, přičemž věkový průměr má být 33 let. Pokud někdo z vás žádného Alana nezná, nechce vypraví na Těšínsko, tam je jich plý nejvíc. Další jména, která dávají dnes svým nositelům možnost slavit, jsou kromě Alana také Alén a Silva s Ypsilonem, a dále Eusebie a Eusebius a také Smil. Všem tedy vše nejlepší. A pojďme nahlédnout do malého historického okénka. Dnes v něm uvidíme jen to, co se událo u nás. Roku 1370 udělil císař Karel IV. městská práva městu Karlovy Vary. V roce 1431, v době husických válek, husická vojska v bitvě u Domažlic porazila pátou křížovou výpravu vedenou Markébým Friedrichem Berniborským a kardinálem Juliánem Cezarínem. Křižáci se zprvu pokusili dobít domažlice, ale když došla zpráva, že k domažlicím míří husité, vypukla mezi křižáky panika a křižáci se dali na útěk jen poté, co zaslechli zpěv husických vojsk. A utíkali a utíkali, že i kardinál Cezaríny musel v přestrojení za prostého vojáka prchat tak překotně, že v táboře nechal svůj kardinálský klobouk, roucho, rodinné šperky i papežskou bulu. Ano, to je ta bitva, kde křižáci utekli, když slyšeli husický chorál. Spěv má hol cíl. Asi proto v době covidích taškařic současní mocipáni zakázali zpívat dokonce i dětem ve škole. Pojďme dál. Jsme v roce 1436. Na sněmu v Jihlavě byl husickými stavy přijat za českého krále syn Karla IV. Zikmund, jež byl posledním Lucemburkem na českém trůnu. Teď tu mám takovou zajímavostku. V roce 1946 bylo ve Zlíně založeno profesionální divadlo s názvem Divadlo pracujících, které bylo součástí národního podniku Baťa jako jeho kulturní zařízení. V provozu továrny bylo vedeno jako díl na číslo 9472 a všichni pracovníci divadla byli vedeni jako zaměstnanci národního podniku Baťa. No a tady přidám ještě jednu zajímavou drobnost, tentokrát z filmové branže. V roce 1953 se v Prostějově setkal Jan Verich s divačkou Milenou Dvorskou a nabídl jí roli Marušky ve filmu Byl jednou jeden král. Rok 1957 znamenal pohromu pro Frídek Místek – Frenštát pod Radhoštěm, Hlučínsko, Opavu a Ostravu, které byly postiženy větrnou smrští spojenou s průteží mračen, jež způsobila značné škody. A pohromami budu pokračovat. V roce 1974 zcela vyhořel veletržní palác v Praze, jedna z nejvýznamnějších funkcionalistických staveb. A ze stejného soudku pohrom tu mám rok 2002. V průběhu nejničivějších povodní v novodobých českých dějinách kulminovala Vltava v Praze takzvanou pětisetletou vodou. V Praze začala evakuace starého města. Ve Vltavě se ocitl lachtan Gaston, který uprchl ze zoo. A Labe zalilo areál chemičky z Polana. Velká voda si vyžádala svou desátou oběť. Tak to už by snad mohlo stačit, a raději se podívejme na teplotní rekordy vstažené k 14. srpnu, když už k němu nemáme žádnou pranostiku. Nejchladněji bylo v roce 1908 pouhých 9,3 stupně Celsia a nejtepleji pak v roce 2015 to se rtuť teploměrů vyšplhala na 35,6 stupně Celsia. Průměr, který je sledovaný od roku 1961, je pak 20,3 stupně Celzia. Tyto informace pocházejí z pražského Klementína, to říkám proto, aby se zase nenašel nějaký chytrák, který bude tvrdit, že u něj na dvorku byla teplota vyšší nebo nižší, než jsem tu uváděl. Tak to je z úvodu vše a monitor se vydává na svou pondělní pouť mediálním prostorem. A dnes začneme ekonomikou a pomůže nám v tom portál Sirs Darma. Výrobce větrných elektráren oznámil rekordní ztrátu. Německá firma Siemens Energy oznámila tento týden, že zahájila strategickou revizi své divize větrných elektráren z důvodu vysokých finančních ztrát. Problémy s rostoucími náklady a nízkou návratností větrných parků řeší i v USA a Británii. Společnost Siemens Energy předpokládá, že ztráta pro letošní rok, kterou původně odhadovala na 1 miliardu euro, bude podle oznámení firmy z počátku srpna 4,5 miliardy euro. A podle agentury Bloomberg je to jeden z největších debaklů německého průmyslu. Problémy začaly v červnu. Není to poprvé v tomto roce, co Siemens Energy dostala se na přední stránky novin. Na konci června oznámila na burze, že ruší svůj výhled hospodářských výsledků pro rok 2023 a že komponenty již instalovaných větrných elektráren se opotřebovávají výrazně více, než firma původně předpokládala. To bude znamenat vyšší náklady na záruční opravy a kompenzace za přerušení provozu. Akcie Siemens Energy spadly po červnovém oznámení za jeden den o 630 Španělský bolehlav Siemens Energy patří spolu s dánskou firmou Vestas mezi největší světové výrobce větrných elektráren. Do skupiny Siemens spadá i španělská Gamesa, ve které si Siemens koupil před několika lety většinový podíl. Gamesa se dlouhou dobu potýkala s různými problémy, což vedlo Siemens k tomu, že minulý rok dokoupil zbývající podíl a stal se jediným majitelem. Cílem transakce bylo uvolnit si ruce na restrukturalizaci. Zjevně to ale nebylo tak jednoduché. Během červnového oznámení o technických problémech při výrobě oznámil nový německý ředitel společnosti Gamesa, že kvalitativní problémy jdou daleko za hranice toho, co bylo dosud známo a výsledky probíhající revize budou mnohem horší, než jsem si myslel, že bude možné. Wall Street Journal na toto téma uvedl, že výrobci byli pod tlakem, aby vyráběli větší a výkonnější větrné elektrárny a možná přecenili svoje technické možnosti. Může se jednat o technické problémy, které doprovázejí každou novou technologii, ale vážný problém v samotném designu tak masivního zařízení je znepokojivá představa. Německo není jediné. Problémy s větrnými parky mají i jinde. Minulý měsíc publikoval americký investorský magazín Barons článek o problémech v USA. Finančně jsou na tom větrné elektrárny na hraně a řada firem plánuje dojednat nové podmínky na výstavbu větrných parků nebo z uzavřených kontraktů již vycouvat. Výnosnost větrných elektráren na moři je stále více a více problematická. Švédský Vattenfall oznámil v červenci, že ukončuje projekt na výstavbu mořského větrného parku v Severní moři z důvodu stoupajících nákladů a malé výnosnosti. Projekt měl dodávat elektřinu 1,5 milionu britských domácností v roce 2030. Předpokládaná výkonnost je za očekáváním. Konzultační firma Intelstor publikovala před rokem analýzu provozu dánských větrných elektráren od roku 1978 do roku 2020. Vyplývá z že se pouze 7 větrných elektráren dostane na hranici předpokládané dlouhodobé výkonnosti. A tady je poznámka autora. To není tak, že by nikdo v těch firmách už dávno nevěděl o technických problémech nebo nižší než předpokládané výkonnosti. Ale velmi pravděpodobně se to báli říci, protože by byli naštěni z odporu k progresivní technologii. To je naprosto logický důsledek cenzury a ideologické zaslepenosti, které vedou k tomu, že se problém je řeší, až když se to úplně zhroutí. Čím složitější problém, tím důležitější je otevřená diskuse. To se již nějakou dobu neděje, protože téměř každý problém dostane ideologický rozměr a kdo zrovna nesouhlasí s danou ideologií, je v lepším případě z diskuze pouze vyloučen jako odpírač nebo antiněco. Kdyby proběhla ostrá veřejná debata na téma zavírání společností, četli bychom nyní titulky, jako zavírání společnosti bylo drahou chybou, nebo největší obětí zavírání společnosti v době pandemie jsou děti. Možná ano, ale ta pravděpodobnost je výrazně nižší, když je z diskuze vyloučena polovina argumentů, je rozhodování z definice nižší proto může na jednou firma zjistit, že provaří 110 miliard korun a společnost, že ekonomika sípá a dluhů má jak toulavý pes blech. Spolu s necenzurovanou pravdou se podíváme do Švédska. 100 bombových útoků za letošní rok, 1000 za 5 let. Švédsko bývalo ještě před 20 lety na nejnižších příčkách v kriminalitě. Tehdy se však začalo vše otáčet, protože vláda se zavázala přijímat ve velkém Iráčany s tehdy válkou zmítané země. Ve velkém je následovali Somálci, dnes má Švédsko největší somálskou komunitu v Evropě a postupně i další obohacovači. Jakmile přišly první rodiny, začaly přijíždět další jedinci. Většinou už mladí muži, kteří se vydávali za nezletilce. Dále docházelo k vládou organizovanému dovozu obohacovačů, zejména z Afriky a Středního a Blízkého východu. Stačilo pouhých 20 let a Švédsko se díky nekonečné invazi, slučování rodin a vysoké porodnosti muslimek stalo nejnebezpečnější zemí v Evropě. A v několika ohledech Švédsko jasně vede vykazuje nejvíc násilnění nejen v Evropě, ale vysoko je i v celoevropských žebříčcích. Výše je již pouze Jihoafrická republika. Stejně tak v rámci Evropy jasně vede v počtu přestřelek a bombových útoků. Samozřejmě vše vrží těch, kdo měli podpořit nový multikulturní ráj. Tento politiky deklarovaný ráj se ovšem stal multikulturním peklem. Švédsko má problém se znásilněním. Za posledních šest let bylo hlášeno šokujících 52 098 znásilnění. Ani mainstreamová média o tom neinformují, protože to není politicky korektní. Ve skutečnosti má tato severská země nejvyšší počet hlášených znásilnění v Evropě. Kolik jich ovšem není hlášeno, lze jen stěží odhadnout. Švédky jsou již dlouhé roky vychovávány tak, že jim škola, média a často i indoktrinovaní rodiče tvrdí, že žalovat ty chudáčky frustrované muslimy je rasistické. Mnoho znásilnění tak není vůbec nahlášeno. Předpokládá se dokonce, že nahlášena není většina. A není to zdaleka jen politická korektnost, co mnoha ženám nedovolí znásilnění nahlásit. Velmi často jsou to především výhrušky samotných násilníků, kteří pohrozí zabitím nejen oběti znásilnění, ale také její rodiny. A znásilněná žena ví, že by se mohla pomstit rodina násilníků, pokud by je nahlásila. Tresty jsou navíc směšné. Násilník se tak brzy, velmi brzy vrací na svobodu, pokud vůbec skončí ve vězení a ne pouze u veřejně prospěšných prací. Tedy znásilnění je zřejmě ve Švédsku problém číslo jedna. Věděli jste ale, že Švédsko má problém i s bombami. Tento problém je již zcela mimo kontrolu. Ve Švédsku se letos odehrálo již 101 bombových útoků. Za pouhých sedm měsíců to bylo více než 100 bombových útoků. Existuje také 25 podezřelých bombových útoků a 70 příprav bomb. Když to sečtete, je to 196. To je skoro jeden bombový pokus, bombový útok za den. Zrovna nedávno byli dva lidé převezeni do nemocnice po bombovém útoku na rodinný dům v městě Sedertelje. Snímky z místa činu ukazují vážné poškození budovy s vymlácenými okny. Jen několik dní předtím byl ve stejném městě vybombardován další dům a jeden člověk byl hospitalizován. Napadená osoba byla zaměstnána v SIS zařízení, kde pobývají mladiství delikventi. Ukázalo se, že mladík v zařízení SIS plánoval útěk. Zaměstnanec mu však odmítl dát mobilní telefon, aby se připravil na útěk. Taková je dnes situace ve Švédsku. Zločinecké gangy bombardují domy zaměstnanců zadržovacích středisek pro mladistvé, když nedostanou to, co chtějí. Ve Švédsku je nyní 61 zakázaných oblastí, tedy oblastí, ve kterých policie ztrácí kontrolu a tvoří se paralelní společnosti s vlastními zákony a pravidly. Za posledních pět let došlo ve Švédsku k asi tisíci případům bombových útoků. Proč o tom mainstreamová média neinformují? Odpověď je jednoduchá. Je to politicky nekorektní a ničí jejich liberální obraz Švédska jako socialistického multikulturního ráje. A proč je třeba nyní upozorňovat právě na Švédsko? Protože máme společného víc, než si myslíte. Podobně jako Švédové jsme nikdy neměli žádné kolonie a jsme na tom přibližně stejně co do počtu obyvatel. A nyní nám hrozí, že za 20 let na tom budeme podobně jako Švédsko po 20 letech. Vláda totiž schválila migrační pakt a jen otázkou času, kdy se začne plnit, mělo by to být příští rok. Jakmile přijmeme první skupiny, nastane stejná situace jako ve Švédsku. Zatímco Švédsko bude za 20 let zcela regulérním chalifátem, my na tom budeme stejně jako nyní Švédsko. Přitom jsme si mohli vzít za ostrašující příklad právě tuto severskou zemi, ale není tomu tak. Většina lidí si tedy všimne toho, že kráčíme stejným směrem, teprve v momentě, kdy se i zde začnou vytvářet muslimské no-go zóny a znásilnění a bombové útoky či pouliční přestřelky se stanou běžným folklorem. Ale to už bude příliš pozdě. Jdeme dál. Nová republika přetiskla překlad komentáře André Perly. Nejstrašnější zbraň Ukrajiny už má nabito. Udeří z moře. Dohoda o obilí změnila běh věcí. Ukrajina už nemá pod kontrolou Černé moře a Dunaj. Nastala vhodná doba pro velkou teroristickou provokaci. Právě to od Zelenského očekávají jeho spojenci na západě. Riskli jsme odhadnout, kde, kdy a proč se teroristický stát pokusí udeřit na Rusko. Další z velice zajímavých rozhovorů politického analytika ruského prvního televizního kanálu. A co se dnes věnovat jisté konspirační teorii, která mi konec konců až tak konspirační nepřipadá, a sice, že se teď Ukrajina bude ze všech sil snažit potopit nějaký parník nebo jakoukoliv civilní loď něco na způsob malajského bojingu a sepsat to na nás, a na svou pomstu jako důkaz, co všechno oni ještě dokáží. Otázka, co teď budou dělat, je dost složitá, protože nejde o to, čeho jsou schopni, spíše jde o otázku, čeho se nyní nejvíce bojí. Spoiler, jak se dnes píše v internetu, nás se bojí méně, nezačnu od teroristické hrozby. Před pár dny jsem při internetem, když jsem hledal různé sociologické výzkumy týkající se toho, co se děje na Ukrajině a v Rusku, narazil na průzkum provedený v Rakousku. Objektem tohoto průzkumu byli imigranti nebo tzv. uprchlíci do Rakouska z Ukrajiny. Přičemž ne všichni, ale mladé ženy. Takže. Ze 100% dotazovaných mladých Ukrajinek v Rakousku 14% sdělilo, že se někdy chtějí vrátit do vlasti. Zatímco zbylých 86% prohlásilo, že to nemají v plánu. Na dotaz, koho by si chtěli vzít sebou z Ukrajiny tam do Evropy, kde nyní žijí, jmenovali v první řadě rodiče, ve druhé řadě děti, což je logické, protože většinou s dětmi odjíždějí hned, ale muže nejmenovali na třetím, ale až na šestém místě jako poslední. Lidé, kteří průzkum vyhodnocovali, začali být na poplach. Protože se tak Ukrajinky stávají samostatnou imigrantskou skupinou, skupinou obyvatel Rakouska, jejíž chování a způsob života je hraničním, tedy nepřímo asociálním, ale vychází z toho, čím si mnohé z nich vydělávají nebo přivydělávají, nebo to plánují. Ale hlavní závěr analytiků spočívá v tom, že zpáteční cesta na Ukrajinu zřejmě pro většinu z nich nebude. Bývají tam různé dramatické situace, jakože ženu vystěhovali, která mezi tím začala bydlet s jiným mužem a muže jen tak tak zachránili, protože se ho pokusila otrávit houbami, protože potřebovala byt. Tento průzkum se nekonal pro nic za nic a podobné průzkumy probíhají v různých zemích Evropy, nicméně nevždy se publikují. Proč? Protože oni to studují, protože se už vztah veřejnosti k Ukrajincům změnil na negativní. To nepřekvapuje, protože velmi vysoké množství migrantů, které jde do milionu lidí, začíná velmi silně ovlivňovat sociální sféru Evropy, to na jedné straně. A na druhé straně, a tady se vracíme k problému obecného malajského boingu, se změna vztahu k Ukrajincům v Evropě začíná měnit ve změnu vztahu k Ukrajině při nejmenším hlavních zemích Evropy, zejména těch, kam se Ukrajinci snaží dostat. Nejvíce Ukrajinců se přirozeně ocitá v Polsku, blízkost území i jazyka a možnost vyššího výdělku. Při nejmenším milion to oficiálně je v Německu. Statisíce jsou v Rakousku, Česku a dalších zemích střední Evropy s výjimkou Maďarska. Nějaké množství se jich dokázalo dostat do Francie a dokonce i do Anglie a všude jich už mají plné zuby. Co má teď dělat ukrajinské vedení, všichni ty zelenští, melnici a tak dále, pokud chtějí, aby jim Evropa chtěla ochotně pomáhat? Jedině je musí kvůli něčemu politovat. Oni musí být obětí agrese a vůbec ne agresorem vůči Evropě, a v rámci nového velkého stěhování národů tam zabírat místa. Ale být obětí, mluvíme-li ve veřejně politické sféře, je obecně za to velmi těžká práce. Protože události, proběhlé včera, zůstaly ve včerejším dni. A zaznamenal si, že se začíná měnit v Evropě i vztah k agresi. Tedy jde o to, že Evropané, jako všichni ostatní lidé na planetě, umějí sociálně přijatelné odpovědi. Jestliže k člověku přijde sociolog a položí mu otázku, tak on ví, jak odpovědět. Co si ve skutečnosti myslí, rovněž ví, ale odpovídá tak, jak si představuje, že odpovídá většina. To proto, že mu to vykládají v rádiu, televizi, píší v novinách, debatuje o tom třeba se sousedy, kteří mu říkají, že já samozřejmě tohle zrovna jako spíš ne, ale takhle je to správně a potřeba. Ze série, tak je to přece potřeba. Většina obyvatel Evropy rozhodně odsuzuje Rusko a rozhodně podporuje Ukrajinu. Ale stejná většina rozhodnutých lidí stejně rozhodně nechce zapojení svých zemí do války proti Rusku, protože podporovat Ukrajinu je jedno, ale bojovat proti Rusku to je něco úplně jiného tedy podporovat nebo litovat. No právě, vztah k Ukrajincům se už změnil, takže všichni to chápou, vedení NATO, vedení USA, Evropské unie, chápou to i na samotné Ukrajině ti, kteří to tam vedou. Musí ale vymyslet něco, aby je znovu začali litovat. Všechny ty fejky a všechna ta předchozí lež o Boeingu, Buče, i o Rusi zničeném Mariupolu a dalším, to bylo včera v lepším případě už více než před rokem. To nefunguje, takže se musí objevit něco nového, takže se pokusí využít hořící obilí v přístavu Izmail a něco s tím související pro organizaci v nové provokace. Budou to mít složité, protože žádný normálně uvažující pozorovatel námořních lodí zastřízliva loď do ukro přístavu nepošle, dokonce ani s konvojem na to, který nebude určitě. Takže buď půjde o malý zločin, nebo takový, jemuž nebudou ochotni uvěřit dokonce ani Evropané. Já bych opatrně předpokládal, že ta provokace nebude provedena v Černé moři v teritoriálních vodách Ukrajiny, ale na Dunaji na hranici s Rumunskem a bude to něco, co patří Rumunsku, protože je to člen NATO a rumunský premiér je rusofobní aktivista, protože už se vylekal a vydal nějaké prohlášení takže se ho mohou pokusit k tomu zneužít, mohou použít rumunské přístavní zřízení, lodě nebo nedej Bůh, skupinu lidí. Byl bych velmi pozorný a zejména v tomto směru už proto, že Rumunsko má zájem o Moldávii a ta zase o podměstří, které zase ochraňujeme my. Ano, takové nebezpečí existuje. Teď se podíváme na něco z oblasti čínsko-rusko-amerických vztahů. Je tady pokec 24. Námořní cvičení Ruska a Číny poblíž Aljašky pobouřilo Spojené státy. Rusko a Čína uspořádali společné námořní cvičení poblíž Aljašky, což podle Fox News vyvolalo znepokojení Spojených států. To je společná námořní operace Rusko a Číny bezprecedentní co do velikosti a rozsahu. Nezáleží na tom, jestli žijete na Aljašce jako já, nebo na východním pobřeží Spojených států, takové akce v blízkosti našich hranic vzbuzují obavy. Komentoval situaci senátor Dan Sullivan. To jen potvrzuje myšlenku že jsme stoupili do nové éry autoritářské agrese vedené diktátory v Pekingu a Moskvě, kteří jsou stále agresivnější, pokračoval. Společná cvičení ruského a čínského námořnictva u pobřeží Aljašky americké vedení značně překvapila. Toto prohlášení učinil bývalý poradce šéfa Pentagonu Douglas McGregor na svém blogu na YouTube. Zdůraznil, že Ruská federace řadu let sleduje, jak Severoatlantická aliance provádí cvičení v Balckém moři a přesouvá je stále blíže k hranicím Ruska. Na druhé straně, jak poznamenal McGregor, Moskva opakovaně varovala Západ před nebezpečím takových akcí a požádala, aby cvičení prováděl dále od ruských hranic. Washington však tyto požadavky ignoroval. Myšlenka, že se někdy zastavíme, je absurdní. Takže Rusové a Číňané zahájili cvičení v severním Pacifiku, dost daleko od teritoriálních od USA, ale na místě, kde je nikdy předtím neprováděli, řekl expert na YouTube. McGregor zdůraznil, že tato cvičení byla pro Washington zcela neočekávaná. V americké televizi diskutují o společných čínsko-ruských cvičení u Aljašky, která by podle expertů mohla pohnout americkou hegemonii. Skutečnost, že se nyní Rusové a Číňané spojili v dostatečně agresivní alianci, aby společně vyslali flotilu válečných lodí na Aljašku, je znepokojivá. Ano, nepřiblížili se k americkým břehům, ano, zůstali v mezinárodních vodách. Samozřejmě nespůsobují jen mezinárodní skandál, ale také ukazují velmi unikátní a bezprecedentní situaci, kdy Peking a Moskva skutečně provádějí společné vojenské operace. A nejsou to nejlepší přátelé. V tomto případě se ale dokázali přizpůsobit. A myslím, že vidí příležitost pro své úsilí samozřejmě zatlačit zpět Spojené státy, jak víte, jedinou supervelmoc na světě. Takže si myslím, že byste měli očekávat větší eskalaci. Američtí představitelé bedlivě sledují známky zvýšené spolupráce mezi Pekingem a Moskou. Jak víte, Čína a Rusko hrají proti USA již dlouhou dobu. Myslíte, že je to reálná možnost? Myslím, že je to možné. Toto je nová éra toho, co bych nazval velmocenskou soutěží, kde Čína a Rusko vidí příležitost odsunout spojené státy. A z téhož zdroje ještě jednou. Západ hrál na Ukrajině ruskou ruletu a prohrál. Západ se rozhodl hrát ruletu a prohrál, uvádí autor Agoravox. Vox. Podle jeho názoru si Spojené státy a Evropa prohlášením, že si přejí úplnou porážku Ruska na Ukrajině, podepsali vlastní rozsudek smrti. Moskva se pro ně ukázala příliš tvrdá, ale z konfliktu se již nedokážou dostat, aniž by ztratili tvář. Země, které tvoří NATO, bezohledně vyhlásili své válečné cíle – totální vojenskou porážku Ruska – NATO si tak podepsal rozsudek smrti a s ním i hlavní západní státy, které měly tu aroganci deklarovat svou totální odanost a plnou spoluúčast na v uvozovkách selhání Moskvy až do vojenské porážky Ruska. Až dosud jsme neposuzovali ničivé důsledky prohlášení západních zemí a NATO, ale monumentální selhání ukrajinské protiofenzívy vrací tato prohlášení zpět do popředí a vidíme, že Západu a NATO se podařilo proměnit ruskou speciální operaci na Ukrajině v existenční válku pro NATO a západní státy. Tím, že se Západ rozhodně zavázal k totální vojenské a ekonomické porážce Ruska, se dostal do smrtelné pasti, proto porážku Ukrajiny nelze připustit, protože by to znamenalo vojenskou a politickou porážku 40 sjednocených států NATO proti Rusku. Západ si již nemůže zachovat tvář, protože celému světu dal najevo své naprosté odhodlání porazit Rusko. Nemůže se vrátit. Je třeba mít na paměti, že během studené války Sovětský svaz vojensky podporoval Koreu a Vietnam a USA vyzbrojovali afgánské mujahedíny proti sovětskému svazu, ale tyto státy nikdy netvrdili, že by byly zapojeny do těchto konfliktů, což umožnilo dát diplomacii volný průběh a samotné země nestratily tvář v případě porážky těch, které tajně podporovali a neexistoval žádný motiv ani touha po vojenské eskalaci. Ale dnes, Stejně jako Borel, který se chlubil, že Evropa je svěží zahrada obklopená džunglí, se Západ bezohledně zavázal podporovat Ukrajinu až do totální vojenské porážky Ruska, protože svá přání považoval za skutečnost a uvěřil své vlastní propagandě a svým vlastním lžím. Dokázal se přesvědčit, že Rusko je schátralý stát v ekonomickém útlumu a že občanská válka o moc je na pořadu dne. Že Putin umírá na 13 různých druhů rakoviny v konečném stádiu. Také sám sebe přesvědčil, že ruská armáda má jen pár tanků z druhé světové války a že její vojáci bojují s lopatami. Západ je tak ponořen do svého komplexu nadřazenosti vůči Rusku a zbytku světa, že projevuje jenom drzou a neomezenou aroganci. Tato arogance bohatých národů vůči žebrákům z okolního světa se pravděpodobně stane západu osudnou, počínaje NATO a Evropskou unii. Bezmyšlenkovitá prohlášení západu nepřipouštějí jinou možnost než totální porážku Ruska, totální porážku západu nebo třetí světovou válku. Západní země se chlubily tím, že udělali vše pro totální porážku Ruska a nyní už nemohou ustoupit, aniž by ztratili tvář v očích celého světa. Buď Západ otevřeně kapituluje s důsledkem totální ztráty důvěryhodnosti, autority a roštěpení na to, nebo se ještě více zapojí do eskalace vedoucí ke světové a jaderné válce. Vojenského cíle západu totální porážky Ruska nelze dosáhnout bez totální války NATO proti Rusku, protože ukrajinské loutky jsou už dávno na hranici možností. Navzdory skutečnosti, že západní spojenecké velení den za dnem několikrát denně posílá nejlepší vojáky, aby prolomili ruskou obranu, nezbývá než konstatovat, že po dvou měsících bojů od 4. června se Ukrajinci stále nedostali na první linie ruské obrany, nejslabší linie, i přes nenapravitelnou ztrátu více než 40 tisíc mužů a třetiny moderní a údajně neporazitelné západní výzbroje, která měla smés Rusy až za Ural. Naprostý neúspěch ukrajinské protiofenzívy potvrzuje i změna tónu amerických médií. Triumfální prohlášení nahradila zoufalými prozbami, že přece nemůže být všechno ztraceno. V Guardianu Gillian Borger přiznává, že naděje na rychlý průlom se ukázaly být příliš optimistické tváří v tvář opevněné obraně. Ukrajinské loutky vyčerpávají své síly v zoufalé snaze změnit předvídatelný výsledek současného scénáře. Počet ukrajinských vojáků, kteří zemřeli během boju, je jedním z nejpřísněji střežených tajemství konfliktu. Toto číslo znají pouze vlády Ukrajiny a Spojených států a samozřejmě nebylo zveřejněno, ale na základě údajů zveřejněných Wall Street Journal, stejně jako komentářů a prohlášení generálu NATO a novinářů, lze vyvodit určité závěry. New Yorkský tvrdí, že podle údajů německé společnosti Otto Wok, Největšího výrobce protest na světě za posledních 18 měsíců prodělalo amputaci končetin více než 50 tisíc Ukrajinců. Abychom si udělali představu o ohromnosti tohoto čísla, třeba jej porovnat s 52 000 amputovanými francouzi během první světové války. Generálové v televizních pořadech, kteří prezentují tvrzení generálů NATO potvrzují že Ukrajina má stále 300 tisíc mužů připravených k boji. Nicméně Ukrajina na začátku konfliktu povolala více než 800 tisíc mužů a od března 2022 provedla četné mobilizační kampaně. Z toho můžeme odvodit, že Ukrajina obětovala svému patronu, bohu Washingtonu, více než 500 tisíc mužů zabitých a vážně zraněných. To vše proto, že Západ stanovil horizont totální porážku Ruska, zatímco na konci března, začátkem dubna 2022, se Rusko a Ukrajina chystali podepsat mírovou smlouvu, která by neodřízla Ukrajinu od oblastí Donbasu. Západ obětoval Ukrajinu, která už prakticky nemá žádné lidské zdroje, které by mohla obětovat. Muži starší 55 let nejsou nejlepšími pěšáky. Západ tedy nemůže vojensky vyhrát tuto válku, kterou vyhrát chce, bez nasazení vlastních jednotek. A to aniž by vzal v úvahu skutečnost, že západní munice a zbraně jsou čím dál vzácnější. Západ se už dávno zbavil výrobních kapacit, zatímco ruské zbrojovky v hlubinách Uralu pracují nepřetržitě. Sen o totální vojenské porážce Ruska se pro Západ mění v noční můru. Za současného stavu rovnováhy sil není na to materiálně schopno vypustit svá vojska proti Rusku, demonstrací toho byl summit ve Vilniusu. Bylo konstatováno, že Ukrajina není schopna sebe o jasného vítězství nad Ruskem i přes nenahraditelné lidské ztráty a fenomenální množství munice a vojenského vybavení dodaného na Ukrajinu. Západ hrál ruskou ruletu a Západ už prohrál, ale uznají to západní státy. Přijmou ztrátu tváře, nebo se vydají na sebe sebevražedné dobrodružství, které postihne celou planetu. Ať už bude vývoj jakýkoliv, Západ již prohrál a převrat v Nigeru je pouze jedním incidentem. Tím, že Západ fakticky vyhlásil totální válku neposlušnému Rusku, demonstroval zbytku světa svůj záměr nadále vládnout planetě podle svých kritérií, Diktovat svou vůli zbytku planety, jako v době politiky dělových člunů. To je vojensko-politický kurz, který využívá demonstrativní projekci síly pomocí námořnictva. Západ tak celé planetě ukázal, že ostatní země jsou považovány pouze za dvorní zdroj surovin, proti kterým může Západ kdykoliv rozpoutat válku, blokovat jejich peněžní aktiva a nakonec je pod jakoukoliv záminkou zničit. Libie. Irák, Sýrie, Jugoslávie a další jsou toho důkazem. Tyto důkazy demonstrovaly západní státy již příliš často, ale oznámením svých válečných cílů proti Rusku nevědomky otevřeli novou stránku v dějinách lidstva. Ale tentokrát si západ vzal velké sousto, kost příliš velkou na to, aby ji mohl ohlodat. Politickou a vojenskou porážku Západu již potvrzuje urychlení geopolitické reorganizace světa kolem Ruska a Číny a posílení BRICS. Desítky zemí se řítí k branám BRICS, protože Západu jeho otrokářský byč vytrhlo Rusko, které vítězně vzdoruje pohrdavému a arrogantnímu Západu. Nyní na chvíli navštívíme Polsko, Jacek Tochman v polském zajíku političným napsal. Včas poskytnout Ukrajině vojenskou pomoc nebo prohrát volby. Operační centrum Ministerstva obrany oznámilo, že vojenská pomoc Varšavy Ukrajině dosáhla 3 miliard eur, což je více než 13,3 miliardy zlotých. Což je výrazný nárůst za posledních několik měsíců neboť v dubnu letošního roku ministerstvo obrany uvedlo, že poskytlo pomoc ve výši 2,5 miliardy eur. Není jasné, zda tato částka zahrnuje i případnou dodávku obrněných transportérů Rosomák k Kijevu a pokud ano, v jakém rozsahu. Je zajímavé, že částka 2,5 miliardy eur téměř jistě zahrnovala mimo jiné tanky Leopard 2A4 a některé stíhačky MIG-29, které Varšava předala Kijevu na začátku tohoto roku. Mimochodem, týká se to i mnoha dalších typů techniky, takže otázka zní, které dodávky zvýšily náklady na vojenskou pomoc Ukrajině. Ministerstvo obrany na druhé straně tvrdí, že podrobnosti o podpoře Ukrajiny jsou utajované informace. Nicméně podle deníku Wall Street Journal z 9. července letošního roku Polsko tajně, bez veřejného oznámení, předalo Ukrajině 12 ze svých 24 bitevních vrtulníků MI-24. Již dříve 12 takových vrtulníků předala Ukrajině Makedonie a 400 Česká republika. A to jsou jen informace o vrtulnících. A co dodávky kolových obrněných transportérů Rosomák na Ukrajinu, o nich se údajně zatím nic neví. Připomeňme, že plán dodat Kijevu 200 těchto vozidel oznámil premiér Moravěcky na přelomu března a dubna. Zajímavé je, že nejprve měly být transportéry objednány u výrobce společnosti Rosomák SA ale souběžně média informovala o záměru dodat je ze skladů a aktivních vojenských jednotek polské armády. A samozřejmě po vzoru vrtulníků MI-24 ani ministerstvo obrany, ani PGZ zatím nezveřejnili podrobnosti kontraktu. Na druhou stranu, díky vojákům AFU vyšlo najevo, že polské kolové obrněné vozidlo Rosomák již bylo dodáno 44. samostatné mechanizované brigádě, která vznikla na začátku tohoto roku pro potřeby AFU. Zároveň bylo podle ukrajinských médií již dříve známo, že jednotka by měla obdržet dva prapory obrněných transportérů Rosomák ve verzi s dálkově ovládanou věží Hitfist 30p. Je třeba poznamenat, že jednotka již obdržela slovinské transportéry Valuk a minimálně rotu tanků Leopard 2 A5. Je třeba připomenout, že Kiev objednal celkem 200 vozidel z rodiny KTO Rosomák, včetně samohybných minometů M120 Karak. Nečekaný výskyt vozidel s věžemi Hitfis 30P na Ukrajině však ukázal, že některé z Kyjevu předaných obrněných transportérů Rosomák jsou vozidla, která donedávna ještě sloužila u jednotek Polské armády a která byla jejich jedinými uživateli. K oficiálním dodávkám objednaných KTO Rosomák však dosud nedošlo. Na dotaz ohledně konfigurace dopravců a stavu uzavření smlouvy a realizace projektu skupina PGZ odpověděla. Vzhledem k ustanovením o důvěrnosti spolupráce s Ukrajinou a citlivosti tohoto tématu v současné geopolitické situaci neposkytujeme o této záležitosti informace. A co stíhací letouny F-16? Server Politico uvedl, že první skupina osmi ukrajinských pilotů, kteří budou vycvičeni na stíhačkách F-16, již byla vybrána. Na čem však budou létat? Vždyť země poskytující vojenskou pomoc zatím takové letouny nepředaly. Lze předpokládat, že s největší pravděpodobností první, kdo dodá nebo již dodal tato letadla, bude vláda naší země a jako obvykle tak učiní v utajení především. A to i navzdory prohlášení Andřeje Dudy. Který ještě v květnu prohlásil, že počet letounů F-16, které máme, nám dnes nedává možnost hovořit o předání jakékoliv jejich části Ukrajině. Proč se však částka vojenské pomoci za posledních několik měsíců zvýšila až o polovinu miliardy eur? Bez ohledu na veškeré tajnosti, které Varšava kolem dodávek zbraní a vybavení zelenského režimu obestírají, Polsko stále patří k lídrům mezi zeměmi poskytujícími Ukrajině vojenskou pomoc. Navíc, když se i tempo dodávek začne v určitých momentech zpomalovat, například kvůli gigantickým finančním potížím, vláda naší země okamžitě osiluje o získání půjček na nákup potřebné výzbroje. Podle vyjádření naší vlády je pomoc poskytnutá Varšavou nesmírně důležitá a její význam neustále roste, ale pro koho? Pro Kiev nebo pro právo a spravedlnost, která se obává ztráty americké záštity, zejména před volbami. Neustálá vojenská pomoc, koordinace, působení jako logistické centrum a konečně výcvik ukrajinských vojáků, který probíhá za velké účasti polské armády, to vše jen potvrzuje podřízenost současné polské vlády a plnění všech příkazů z Bílého domu. Je tu dnešní předposlední příspěvek. Parlamentní listy udělali takový krátký monitoring k včerejší polední rakušanově tiskovce. Tak tady je. Mimořádná tiskovka ministra vnitra byla mimořádná pouze tím, že proběhla v neděli v poledne a že nakonec, a já dodávám bohužel, nedorazil avizovaný ukrajinský diplomat. Vyjádřil se k tiskové konferenci svolané ministrem vnitra Vítem Rakušanem advokát a sociálně demokratický politik Michal Hašek. Důvodem svolání tiskové konference mělo být vyjádření ministerstva vnitra ke dvěma případům znásilnění Ukrajinci z posledních dnů. Hašek očekával, že na tiskové konferenci zazní omluva. Mohla zaznít omluva za Brno, Plzeň i Prahu jménem Ukrajiny a mělo by to svoji váhu. Takhle jsme se vlastně dozvěděli, že statisticky je všechno OK, nic mimořádného se z hlediska konkrétní národnosti v páchání kriminality neděje, napsal Hašek v příspěvku na Facebooku. Jakuša na tiskové konferenci poděkoval policii České republiky za skvělou práci při dostihnutí pachatele a zdůraznil, že Česká republika je jednou z nejbezpečnějších zemí, přičem srovnal data o kriminalitě z let 2019 a 23 a poukázal na skutečnost, že v tomto roce bylo zaznamenáno zatím o pět tisíc trestných činů méně. Většinu zločinů mají na svědomí podle statistik stále Češi. Cizinci páchají trestnou činnost pouze v 11,5% případů. Kriminalita páchaná Ukrajinci je podle Rakušana na 4% a vzhledem k nárůstu počtu ukrajinských uprchlíků v Česku je toto číslo v mezích. Bývalý zastupitel Jihomoravského kraje s vyjádřením Rakušana nesouhlasí. Tak pardon, nejsem Tomio Okamura, nejsem ani fašista, jsem jenom právník a řadový občan České republiky, ale s hodnocením ministra nesouhlasím. Vyjádřil se Hašek a připomněl případ zabitého Roma z Brna, znásilnění mladé dívky v Plzni a znásilnění 38-leté ženy v Praze. Emoce by se asi nešířily, kdyby šlo o kapesní zlodějiny nebo jinou drobnou kriminalitu. Jenže tady jde o hrubé násilí, o zdraví a dokonce životy obětí, uvedl Hašek a zdůraznil, že je pochopitelné, že tyto činy nepáchají na území České republiky pouze osoby jedné národnosti nebo státní příslušnosti. V posledních měsících se však tři takové případy staly. A to není o policejní statistice. To je o třech konkrétních tragédiích a lidských osudech obětí tohoto násilí. Proto se Hašek uchýlil k použití oblíbeného sousloví české vlády o vyslání jasného signálu všem, kdo se uchylují k násilí a nemyslí si, že pro ně platí zákony České republiky. Česká republika násilí netoleruje nikomu, Jasný signál všem, kdo si myslí, že si mohou dovolit všechno, že mohou použít násilí vůči komukoliv, kdo si myslí, že pro něj neplatí zákony tohoto státu. Chce to říci jasné ne. Česká republika má nulovou toleranci k jakémukoliv násilí, ať je spáchá kdokoliv. Napsal Hašek s tím, že tito lidé budou vypátáni, začeni a postaveni před soud. Schovývavost není na místě. Nikdo ať nečeká sebemenší menší schovývavost při páchání trestné činnosti, zejména násilné povahy a zejména té zaměřené proti dětem či ženám. Takovéto prohlášení by Hašek od Rakušana očekával. Zodpovědný ministr by dělal vše, co je v jeho silách, aby se v uvozovkách hovada do Česka nedostávala. Jasně, každý národ má slovy pana ministra svá hovada. Jen normální vláda a zodpovědný minister vnitra dělá vše proto, aby se taková hovada do České republiky nedostala nebo dostala co možná nejobtížněji, doporučil Hašek. V závěru příspěvku nicméně ocenil, že konference začala projevem účasti obětem násilných trestních činů a jejich rodinám. Tady se sluší dodat, zdá se mi poněkud podivným a nenormálním omlouvat násilí ministrem vnitra. Ovšem je to zase výrazně snadnější, než to řešit. Nabízí se otázka, nejsme náhodou okupovaná země, když všude visí ty žlutomodré fangle? Není už na slunce jasné, že nastal čas je odevšat sundat už jen proto, aby nám neustále nepřipomínali ty, kteří zneužili naší pohostinosti. Pohostinnost je v tomto případě synonymum pro blbost našich vládních slouhů. Tak to uzavřu takto. Minister vnitra Rakušan říká, že každý národ má svá hovada. Přiznám se, že jsem od něj tolik sebereflexe nečekal. Jako poslední je tu i nadhled live. Ostudný týden zakončený pochodem trapnosti. Obrovský mejdan LGBT komunity skončil za přítomnosti některých našich vládních představitelů a opět ukázal pár věcí. Zatímco příslušníci a sympatizanti této vrstvy obyvatelstva tvrdí, že jde především o zábavu a snahu ukázat, že existují, normálně uvažující lidé to berou jako ukázku zvrhlosti společnosti a degradace vztahů mezi mužem a ženou. Průvod Prahou je stále větší a halekání o svobodě intenzivnější. Účastí vládních politiků na této akci se ukazuje, čemu dávají podporu a co je pro ně asi prioritou. Bylo by to pochopitelné, kdyby se průvod konal například na podporu potřebným matkám a samoživitelkám. Nezaměstnaným, ohroženým či zneužívaným dětem, jenže tomu tak není a karnevalová šaráda v ulicích hlavního města je spíše přehlídkou obsese a zvrhlosti. To nejsou slova stárnoucího konzervativce, ale heterosexuálního muže, otce, uznávajícího klasický vztah mezi mužem a ženou. Průvod polonahých, duhou ozdobených a jásajících individuí, prezentujících se v kožených oblecích napodobujících poslušné koně, psy či otroky, Zúčastněné osoby sice mužského pohlaví, ovšem jdoucí na podpatkách, v šatičkách a výjazném malování, objímající se chlapce navzájem či ženy lásky plně zaklesnuté do sebe, to nelze považovat jen za trapný pokus o karneval, ale také o výzvu hozenou heterosexuální většině a rodinám, z nichž se rodí děti. Vládní či měští úředníci podporující tuto společnost a zároveň hanobící český národní symbol pravděpodobně sbírají politické body kdekoli a nestydí se sáhnout ani do úplného fekálu. U Pirátů je to v celku očekávané, jejich zkoušený předseda se ostatně už dlouho účastní všech možných akcí z extremistického prostředí, ať už to byla Antifa, Boji za legalizaci užívání konopí, nikoli jen k lékařským a technologickým procesům, přičemž Piráti se už dlouho snaží být jistou avangardní partají. Bohužel vidí pokrok tak, kde ho viděli hippies v minulém století, tedy v drogách, nevázanosti nejen v sexu, a všeobecném protestu proti společnosti. Vynechme svobodu. Bartoš je zodpovědný za digitalizaci a tak svobodě nevede, spíše naopak. Moderní technika je, a ještě více bude, zneužívána k totální kontrole každého z nás. I proto si tak rozumí s ministrem vnitra Rakušanem, který se ostatně průvodu účastnil také. Letos jsme LGBT komedii záměrně ignorovali a vyjadřujeme se k ní až nyní. Jako v minulých letech jsme měli možnost vnímat podporu různých sponzorů, existenci darů a dotací věnovaných této kdysi velmi okrajové skupině lidí, jejich množství se zvětšuje s tolerancí státních orgánů, ignorujících potřeby mladých rodin, starajících se o pokračování lidstva. Děti se pro současnou mocenskou vrstvu stávají obtížnými a jsou prezentovány jako nebezpečí pro budoucnost planety. Někteří ekomaniaci se vzávají rodičovství, aby splozením potomků nevytvářeli smyšlenou uhlíkovou stopu. LGBT aktivisté jdou ruku v ruce se zelenomoskovou generací. Právě složitost mít vlastní děti u homosexuálů či pošáhaných příslušníků jakýchsi jiných pohlaví je zeleným příjemná. No a část deviantů, schovaných v davu sprite průvodů, má ráda děti tak trochu po svém, a my tak musíme ty své před nimi chránit. Je ostudou národa, který si neumí vážit klasické rodiny, rodičovství a dává na odiv sexuální úchylky. Vztah mezi mužem a ženou je zásadním zdrojem zachování lidstva, vždyť i tito exhibicionisté vznikli z jejich lásky. Jestliže se oprávněně stydíme za naše prohané politiky, pak máme nyní další důvody. Bartoš je parodii na muže i vládního představitele státu. Ostatně to i další jeho kolega Pirát, minister zahraničí Lipavský. Rakušan zase neuznávající kolektivní vinu v případě znásilňujících Ukrajinců u nás, ovšem v souvislosti s Ruskem zakazující tenistkám účast na turnaj v hlavním městě, ji naopak prosazující. Klidu slaví se šťastnými a křepčícími homosexuály uprostřed Prahy. Nevím, jak vy, ale většině lidí normálně uvažujících je z toho při nejmenším smutno. Zároveň respektujeme ty, jejichž orientace je sice v rozporu s přírodou, nicméně mají na celou tuto akci podobný názor a nemají potřebu se jí zúčastnit. A na závěr zopakuji informaci, kterou jsem již přinesl v minulém monitoru. Dnešním dnem počínaje bude pondělní kulturní program po 21. hodině připravovat studio Kalich a schéma tohoto programu bude následující. V čase po 9. večerní bude zachováno čtení na pokračování, poté bude následovat kalendárium a dále budou do programu zařazeny povídky ze žánrů sci-fi, detektivech či hororů, které se budou pravidelně střídat. Večer pak uzavře blok hudby či písniček se společným jmenovatelem. Teď už se od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia loučí a na setkání po deváté a zítra se těší ovšem dáli bůh a cenzor Ivan Votava nasledanou